Dali jste si novoroční předsevzetí, že do jara určitě zhubnete, ale děsí vás namáhavé chození do posilovny, které nepřináší výsledky. Představujeme vám Moonsurfing, skvělou novinku v oblasti fitness. S pomůckou Moonsurfing se váš obývák okamžitě promění ve fitness centrum. Posílení břicha, kondiční chůze, protažení, to vše dokážete s úžasným Moonsurfingem. Moonsurfing je nová cvičební pomůcka, se kterou procvičíte celé tělo na základě zákona akce a reakce. Tajemství účinnosti Moonsurfingu spočívá v jeho jedinečném tvaru půlměsíce. Podívejte se, jak bez velké námahy zvládnete sami provést sklapovačky, jako by vám zezadu někdo pomáhal. Toto snadné a zábavné cvičení si mohou užít mladí i starší, muži i ženy. Za prvé, na Moonsurfingu můžete provádět cviky na zpevnění břicha a boků. Existuje snad lepší cvik na břicho než tento. Povolené břicho a tukové polštáře jsou nepřítelem vašeho zdraví. Zatočte z tuky, je na čase spálit tukové zásoby. Stoupněte si na kulatý disk a začněte se točit. Disk se hladce otáčí a promění váš tuk na pevné svaly, horní, střední i spodní část břišních svalů. Tuk na břiše a v pase zmizí. Můžete cvičit ve stoje nebo se postupně snižovat. Vaše tělo bude zpevněné a posílené jako nikdy předtím. Cvičením na boku posílíte postranní část břišních svalů. To ještě není všechno. Když vyklopíte 4 kolečka, vytvoříte skvělou pomůcku na intenzivní posílení břišních svalů. Získáte úchvatné břicho a pevné tělo. Za druhé, Moonsurfing můžete používat jako stepper a trenažer chůze. S pomůckou Moonsurfing výborně procvičíte svaly na bocích a pánvi. Ucítíte, jak se zapojí břicho, boky i lítka, jakmile se stoupnete na Moonsurfing. Ergonomický design pomůcky Moonsurfing využívá zákona akce a reakce. Tvar půlměsíce se pohybuje s tím, jak přenášíte váhu z nohy na nohu. Od lítek, stehen, boků až po břicho. Jedná se o účinné cvičení pro každou část těla. Chůzí na přístroji krásně zpevníte a vytvarujete povislé boky. Když ho přetočíte, můžete ho používat jako schůdek na step aerobik. Cvičební pomůcka obsahuje 4 zabudované magnety. Kombinací akupresurních výstupků a magnetů aktivujete body na chodidlech a promasírujete je. Protiskluzový design zajistí stabilitu během cvičení. Díky zarážkám můžete snadno upravit sklon přístroje nebo ho zafixovat, když budete točivými pohyby procvičovat břicho. Za třetí, Moonsurfing je skvělá pomůcka na protahování. S postupujícím věkem nám tuhne páteř. Procvičujte páteř každý den na přístroji Moonsurfing. Po protažení páteře, boků, pasu, ramen a šíje se budete cítit osvěžení a ohebnější. Protáhněte se dopředu, do stran. Těmito cviky můžete zvýšit svou flexibilitu. Za čtvrté, Moonsurfing můžete využít při řadě různých druhů cvičení, například při step aerobiku, balančním cvičení, józe nebo pilates. Na Moonsurfingu také skvěle natrénujete golfový švih. Navíc na ně můžete cvičit nejrůznější druhy aerobiku, kliky, cviky na lítka, na pas a mnoho dalšího. Už nemusíte kupovat několik různých druhů cvičebních strojů. Stačí vám tento přístroj s mnoha funkcemi. Pořiďte si multifunkční pomůcku Moonsurfing. Tato úžasná novinka na procvičení celého těla využívá zákona akce a reakce a zajistí snadné a zábavné cvičení. V rámci této jedinečné nabídky si můžete pořídit Moonsurfing s protiskluzovým designem, zabudovanými kolečky pro intenzivnější trénink břišních svalů a 2 zarážkami pro snadné nastavení sklonu za tuto neuvěřitelnou cenu. Moonsurfing představuje nový koncept multifunkční pomůcky na cvičení, která zajistí snadné a zábavné cvičení v pohodlí vašeho domova. Dopřejte svému tělu po svátečním lenošení pořádný pohyb. Moonsurfing představuje nový koncept multifunkční pomůcky na cvičení, která zajistí snadné a zábavné cvičení v pohodlí vašeho domova.